Takže ahoj lidi, tady je Lukášek. Honzík. Citron. Elixír. To je takzvaný elixír vrásek. Nový úkol. Měkký rohlík, jo. Koukejte, jak je měkký. Prostě měkký prostě. A máme skříň. Bez reklamy. Cenzurovaný. Tady ten rohlík je z Penny. To nebyla reklama, to je Penny z velkého třesku. Ne, že mi dojde. A necháme asi půl hodiny povařit. Ne, počkáme do pár vteřin. Vyfoukáme. Co bude v dalších dílech? Nevím, tyhle, co si myslím. Ale či je ten kufr? Možná. Víš to bylo? Už je tvrdý. Už to je tvrdé. Ale jako moje prsty taky, no. Vývole. No, takže Já máte tady. novou kůrku, tak se dělá nová kůrka v hypermarketu. A víte, jak to můžete použít? Jako kladívko. Zase oblíbená skříň naše. Je to tvrdý. jako je to tvrdší, takhle. A už bych to asi nejedl, protože fakt to lepí. Jako kladívko to nepoužívejte. No. Takže loučíme se. Čus.